naší galerii na výstavě, na kterou jsme se dlouho těšili, sice na výstavě našeho kolegy Karla Vysušila, který na přelomu století je neúnavně činný jako ve století minulém. Čili věříme tomu, že teda jeho energie je neutuchající, o čem se přesvědčíte nejenom na této výstavě, ale na dalších výstavách, které budou následovat. Tuto výstavu připravil doktor Karel Žižkovský a já ho poprosím o úvodní slovo. Umělcům napadlo, že i ten nejlepší znalec umění vyjadřuje, vyslovuje jen své pocity, někdy naučené fráze, momentální náladu a více či méně se přibližuje pravdě. Nejlépe by mohl mluvit o svém díle tvůrce, umělec, který... Oni mě tady kino ujíždějí. Který dovede odpovědět na otázku proč, kdy a co je přimělo tvořit právě tak, jak tvoří. Možná, že ještě lépe by bylo ticho a po koncertním úvodu se rozejít po galerii a nechat na sebe působit obrazy, koláže či grafické listy. Pokud je umělec dobrý řečník a Karel Vysušil je vynikající, pak by jeho výklad byl velice působivý a mnoho by napověděl nejen o sobě, ale i o vývoji a o technice malby i grafiky tak, jak se během let měnila v proměnách lidského i politického vývoje. Na oprýskané zdi, na pomalované fasády, na barevné lidičky a máte hotový obraz či fasády, na barevné lidičky a máte hotový obraz či grafický list. Teprve v tiskárně se vše mění v realitu. V poslední době nejvíc týrám tiskaře a přítele Tomáše Svobodu. On se nechá týrat. Já si vymýšlím, experimentuji, volím barvy, druhou, třetí, a Tomáš trpělivě míchá, čeká, usmívá se a tiskne. Přidáváme čtvrtou, pátou, pořád nejsem spokojen, teď ještě zelenou. No, teď je to ono, končíme. Binárně vyjde, že nám nepřipadá vždycky vhodné, když takhle krásnou literaturu polévají obyčejným vínem. Takže my si to víno přimyslíme a já bych se jenom Karla zeptal, kolik těch portrétů vlastně tady ta knížka asi obsahuje, jestli o tom ví. Mám to spočítaný? To nemám. No, vidíte. Ale já povím, že polovinu jsem ještě nenašel, co jsem našel. Takže v ateliéru to je desítky desek a vůbec. Nicméně je to podle mě opravdu několik desítek, možná určitě přes sto těch míněných portrétů, které ryl do desíček. Byl jsem několikrát svědkem toho, že opravdu z kapsy vytáhnu destičku a tady tu krásnou slečnu vyryl na místě. A vůbec jsem udělal na výstavě v Mnichově. Byla to pokladní ty galerie, tak šli koupit. Kdyby věděla, že se dostala do knihy a že se to křtí holaru. To už bude dneska stará paní, jo. Takže pokládejme knihu za pokřtěnou a další křest, ale doopravdy knihy Karla Vysušila vás čeká za tři neděle. 7. listopadu v galerii Dion se křtí monografie, kterou s Karlem Vysušilem připravuje inženýr Janoušek a kde se dočkáte celého díla Karla Vysušila v knižní podobě. Thank you.
takže se mějte. A přátelům děkuju za to, že bych místo tak nádherně zahájil. Ještě jsme to neskončili, poněvadž teprve ty řekl, že už je výstava zahájena. No jo, tak. Thank you.